co mistře, se zádě hudě na modlé. Páry z broušenýho skla, se stejnými pány, je každý zná, je každý zná, je každý zná. A když tě ochutná, že nejsi ženou obnošenou, ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Jeden kluk mi takhle ukazoval, to je krásný. To jsem si vždycky přál! Jak se psal Matěj, aby to trošku obrátil. Je tady nějaký kluk, který s náma dneska chce spát? Se zády hrtutě na hodnech, páry z broušenýho skla, se stejnými pány, tě každej zná, tě každej zná, tě každej zná. A když tě ochutná, vím, že a víš, že nejsi ženou odnošenou, ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Můžete na hlas! Ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. A vy? Ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Ani ne, ani ne, ani ne, nejsi ženou obnošenou. Ani ne, co? Thank you.